Ořáková střela, která propadá Milanu Kloučkovi prakticky ve stejném místě, kudy se trefil Radek Číp, tedy nad pravým betonem pod vyrážičkou. A Přerov odskakuje do dvoubrankového náskoku, čas 49:55. Skoro v polovině třetí třetiny, tedy Přerov přidává další branku. Přerov si ještě v 50. minutě potvrdil svůj náskok a šel do dvougolového vedení tímto gólem Filipa Dvořáka.